nádherný, krásně. Cítíš to? No, cítím takový divný smrad, kdyby tady měl ponožky znílý nebo něco, ježišmane. Že ty starý jsi nechal nevypraný ponožky. No, ježiši, já už to tady vidím. Ježišmane, mě protekl hajzel! Mě protekl hajzel! No tak já nevím, jestli je to zrovna hajzel, ale je docela pěkné tady. Pěkné plísně, no kurňa. Normálně síry ti tady vyrostly, normálně otevři sírárnu, jo, řeznictví a bude dobře. Ale ne, ježišmane, podívej se, podlaha promočená, jo. Tady takové tmavé fleky, vidíš ty fleky? No vidím ty fleky, a co s nima, no, tak já nevím, bude muset jít do Kauflandu a koupit nějakou barvu, zrenovovat to tady a bude dobře. Jako zrenovat celý barák? No tak jako chtěli jsme to, že jo, nějaký, že jo, nějakou střechu nebo něco prostě udělat a bude dobře. No tak já nevím, no a jako mě zajímá, jako odkud se to tady vzalo.